že jsme přece před rokem 89 měli obecní byty a všichni víme, jak ty bytové domy, jak ty byty vypadaly. Já Následná privatizace bytového fondu a to, že se normální rodiny, střední třída stala vlastníky bytů, znamenalo to, že se nejenom zvýšila jejich ekonomická stabilita, ale že začaly do těch bytů investovat a o ten svůj majetek se starat. A když se podíváme na to, jakým způsobem se proměnila šedivá sídliště v docela pěkná místa bydlení, tak jsem přesvědčen, že privátní bydlení, vlastnické bydlení je něco, co jednoznačně má v České republice potenciál. To se opravdu před rok 89 nechci se zelenými vracet. Takže no, nás no. dává do jedné, do jedné tašky s komunisty. A já bych ráda připomněla, že například v Rakousku je mnohem vyšší míra nájemního bydlení než vlastnické bydlení. Já každému přeju vlastnické bydlení, ale pokud nemáte vůbec na žádné bydlení, tak budete velmi rád, když budete mít obecní byt od místní samozprávy, která vám nenapádí žádný nájem. Takže já bych se velmi ohradila proti tomu, že se chceme vrátit před rok 1989. Pani.